Skutečnost, že když člověk něco opravdu chce, ani sebevětší překážka ho nemůže zastavit, dokazuje sportovec Herman Wolf, který je sice po nehodě upoutaný na invalidní vozík, ale jeho vůle a sportovní duch ho dovedli až k projektu, který pomáhá desítkám handicapovaných dětí. V pátek 15. června vyrazil z Prahy již na svou čtvrtou cestu za snem. Na speciálním kole s ručním pohonem jede do Norska, aby tím pomohl splnit sny 18 handicapovaným dětem z celé republiky. Dvě z nich pocházejí také z Litoměřic, proto jedna ze zastávek Hermana Wolfa vedla i sem. Bylo to tak, že jsme se začali cestou do Paříže, protože já jsem se zlomil jsem se na lyžích v roce 2006 a 2008 jsem si řekl, že to takhle jako nechci, že bych chtěl nějakým způsobem se navázat na ten život, který jsem měl předtím. A Paříž to byla proto, to bylo splnění mýho snu, aby jsem jakoby pokořil ten vítězný oblouk, aby jsem jakoby pokořil tu nepřízeň osudu. A pak, když jsem tam dojížděl, tak jsem si řekl, že by to byla škoda. Měli jsme na to úžasný ohlasy od lidí, že jsme jim pomohli a že jsme jim nastartovali jejich život a řekli jsme si, že tam vlastně vznikla cesta za snem, kdy jsme chtěli jet křížem krážem Evropou, takže teď jdeme poslední cestu z těchto čtyř. Nemyslím si, jak říkal dneska pan primátor pražský, že by to měla být poslední cesta, určitě ne, ale z té čtveřice to je poslední cesta. My už teď to máme tak, že neplníme si svoje sny, ale naším snem je plnit sny někomu jinému. Loni jsme byli v Římě, jeli jsme tam ke svatému otci za všechny vozíčkáře a přivezli jsme teda požehnání od svatého otce, což si myslím, že je velice pěkný a strašně nás to posílilo. A letos teda jsme si vybrali 18 dětí napříč celou Českou republikou a to prostě nás tak nabíjí neskutečnou energií a myslím, že to dělá radost ostatním, a což je důležitý. Není důležitý, aby člověk žil sám pro sebe, ale musí žít pro někoho jiného, pak ten život má prostě smysl. Na Mírovém náměstí přivítal Hermana Wolfa a jeho doprovodní peloton starosta Litoměřic Ladislav Chlupáš a všichni účastníci oslav zdravého města Litoměřice. Potlesk a vyjádření obdivu doprovázeli zdatného a dobrosrdečného cyklistu na jeho další dlouhou cestu.